Dobrý den. Objednal jste si hodinového manžela? Ano, samozřejmě. Pojďte dál? Jako obvykle? Jako obvykle. Takže můžem? Můžem. Ještě nožičky. Nejmíň 1000krát jsem ti říkala, aby si ty svoje smradlavý nohy na ten čistý stůl nepokládal. Mohla by si sundat aspoň ty ponožky? No jasně. Zase mě ignoruješ? Jako to děláš už asi 5 let? Pustíš si fotbal, čumíš na tu nesmyslnou hru, ty tvoje borci stejně vždycky prohrávají. A chlastáš pivo? Když jsme spolu začínali, tak jsi se mnou chodil do divadla, poslouchat se mnou vážnou hudbu. Když jsme teďka byli naposledy v divadle? Jo, možná tak 2 roky, vždycky jdu s kamarádkou, anebo sama. Jak vypadám prostě před těma sousedama? Myslíš si, že mám úplně neschopnýho manžela? A pak ještě navíc přijdu domů a ty posloucháš Maxim Turbulence, no tak to je perla, jako. Jo, jasně, já chápu, že se jim chceš vyrovnat, protože svýma kilama už na to vypadáš. Protože ta 20kilová nadváha, o tom víme oba dva moc dobře a pak ještě máš deprese, vlastně. Proč ne? Já mám ráda Mozarta, proč prostě nemůžu jednou přijít domů a nemůže hrát vážná hudba, být nachystaná večeře, nebo já nevím, nějaká romantika prostě. Ty jsi byl plný ideálu. Když jsi studoval si prostě, vždycky si mi tvrdil, že budu paní doktorová, jo jasně, já jsem se strašně těšila a co pak, vysral si se na školu a začal si dělat v tom krámě a prodávat debilní rohlíky a smát se tam na nějaký krávy, který mají taky 150 kg nadváhu jako ty a tobě to prostě vyhovuje, protože tobě je málo mít doma atraktivní manželku. Ne, ty prostě s tím nic neděláš. Když jsme si spolu naposledy spali, když na výročí jsem si musela nadělit vibrátor, ty jsi ani nespomněl samozřejmě, že nějaký výročí bylo, že jo? Jsem ti řekla, aby si sundal ty ponožky. A místo toho, abys je zanesl do toho koše, tak do prdele zase tady zůstanou ležet, já to zase zítra ráno budu sbírat a zase prostě se to bude opakovat a já už toho fakt mám dost. Šukáš tam nějakou, já nevím, jak se jmenuje, Kučerová? Ne, prostě matka mi říkala. Matka mi vždycky říká, ne, tady toho si neber, protože tady ten člověk, ten tě dovede do blázince a měla pravdu. Protože říkala, není v pořádku, aby chlap chodil každý prostě den chlastat s chlapama pivo. A co ty děláš? Ne, ty už nechodíš chlastat do hospody, ty už si ho každý den otevřeš doma u televize. A je ti to úplně jedno, jestli já tady jsem nebo nejsem a jestli je večeře nebo není, tobě je to prostě fuk. A pak prostě ještě se dozvím, že jo, nehledě na to, že v noci, když jsem šla zase na záchod, tak to debilní prkínko bylo zase nahoře. Prostě říkala jsem ti to nejmít 150krát, že to nesnáším, když prostě si sednu na tu studenou mísu. A pak ještě si dotáhneš domů toho debilního svýho kamaráda, který dělá někde ty vole nějakýho pochopka na pitevně, který mě tady ochmatává moc dobře, víš, že to prostě nesnáším. To je to prostě úplně jedno, že na tvoji ženu, kterou jsi 10 let, že chmatá nějaký tvůj posranej kamarád Evžen. To prostě fakt, tohle. Ještě to jedno. Spokojená, madam? Bylo to úžasný.
Dostanu 550. To je dobrý. Děkuju, madam. Nashledanou. Ahoj, miláčku, ty už jsi tady? Ty jsi si zase zapomněl klíče.